Ahoj, tady Radžníš. No, kdo by to byl řekl, že hedvábná mapa bude posledním videem roku 2020. Kdo by to byl řekl? A je to tak, ještě to tady kontroluju a je to tak. A zvolil jsem hedvábnou mapu jako takové ohlédnutí za celým rokem. A proto nemám žádné otázky. A když jsem si tady chystal tady bloček, tak jsem z něj utrhl nejdřív tenhle papírek, jakože je zmuchlaný a že to se nehodí. A pak jsem se přistihl při tom, že mi hlavou blesklo, jak Hercule Poirot v nějakém ze svých příběhů zmiňoval charakteristiku nějaké osoby, která vždycky použila obě strany papíru a jeho dedukce byla, že zažila ta osoba nedostatek během světové války. A tak jsem si řekl, tak je to takové připomenutí si i odkazu našich předků, za co všichni bojovali, aby jsme my tady mohli být, tak to je symbol, ten zmuchlaný papírek, který možná použiju k zápisu. A možná ano. A možná zapíšu první otázku. Za co máme poděkovat? Za co máme poděkovat? Hmm. 22 a 6 je... Ježišmarja, 22 plus 6 je 28. Tak, a to znamená, že odťapu 28 cest a začnu existencí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, domov. Cesta domova. Osm a patnáct je 23. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři. Cvičení. Pole cvičení. To je zajímavé. Tak. Ať už to bude yoga, pilates, tanec, běh, horolezectví, pohyb na čerstvém vzduchu nebo cokoliv jiného, máš to dělat pravidelně a soustavně. Není čas na výmluvy a není čas na jiné priority. Tvé tělo se chce cítit jako doma. Chce se spojit s tvou duší, ale nemůže, protože mu bráníš. Blokuješ svou energii leností a výmluvami. Za co máme poděkovat? Máme tedy poděkovat za všechny příležitosti k pohybu nebo k tomu, co se díky pohybu změnilo. A třeba v mém případě několik úmrtí mých blízkých lidí v tomto roce mohu teď vnímat jako uvolnění místa někomu jinému, uvolnění jakési energie a prostoru k životu. Poděkování za pohyb. Proč ne? Třeba dnes jsem sám uvažoval o tom, že potřebuji začít něco dělat. Byť jsem byl celý rok vyřazený a to díky tomu svému hlubokému truchlení, tak to neznamená, že se nemůžu vrátit k tomu, co mi dříve prospívalo. Uvažoval jsem o tajči například. A když jsem dneska se pokusil o jeden základní cvik, jakoby, jestli to můžu nazvat cvik, pozici spíš, tak se mi udělalo úplně špatně a říkal jsem si, ne, asi není ten správný čas. Říkám to proto,
abyste věděli, že jednou věcí je, že cvičit nemůžete, ať už je k tomu důvod jakýkoliv, zdravotní, anebo třeba psychický. A ne vždy můj život odráží to, co věžby sdělují v pořadech. Možná, že tentokrát je toto poselství určené čistě jenom pro vás. Vy poděkujte za to, že můžete chodit. Pro mě to samozřejmost úplná není. Já bojuju s tím, že mě bolí páteř a že mě to vystřeluje do nohy a že když zrychlím, tak to bolí. Když zvednu něco těžkého, tak mě to bolí. Možná je to pro vás. Buďte vděční za to, že se můžete hýbat, že můžete cvičit, že můžete plavat, že můžete dělat věci, které vás baví. Pro mě to může být poděkování za to, že ještě můžu chodit, ještě se můžu hýbat. Takhle to zní děsivě, tak děsivé to není, ale chápeme ten smysl. Nevím, ještě mi chodí u toho pohybu zůstat a vrátím se k úmrtím. Když se podívám čistě statisticky, letos vymřel celý Lanškroun. To je 10 000 obyvatel. A to je 10 000 rodin. A ve všech těch rodinách se uvolnilo místo pro něco nového. A ten prostor se bude teprve uvolňovat. Spíš než zaplňovat. Nejdřív vznikne spoustu místa. Které promění srdce všech těch lidí. Prázdno se rozepne. A vytvoří nový pohyb. Někdy máme tendenci to prázdno, ať už se týká toho, o čem mluvím, nebo jakékoliv jiné prázdno, máme tendenci zaplnit. I já tu tendenci mám. Když vím, že ho nezaplním. A pro mě je poděkování za toto prázdno těžkou osobní realizací. Přesto děkuju za ní. Poděkujme tady za místo, které se vytvořilo. Tím vším, co nám bylo odejmuto. Tím vším, co zmizelo z našich životů. Poděkujme za to prázdno, které nemusíme honem něčím zaplňovat. Ale můžeme s ním být, vedle něj být, dívat se do něj, s ním se dívat, s úsměvem se dívat, se smutkem se dívat, s radostí se dívat, s účastí se dívat. Prázdno nemusí být ohrožující, pokud vím, že s ním nemusím nic dělat. A tady to takhle nechám. A budu se těšit v příštím roce.